Přestaňte sedět. Promiňte, musím vás na okamžik vyrušit, ale je to moc důležité. Na adresu školy přišel tento dopis. Vážení soudruzi a tak dále. Škoda na dětském kolotoči se 14 sádrovými figurkami činí podle odhadu odborníka 6 328 korun 50 haléřů. Tento dopis zasílám nejen vám, ale i odborné střední škole ekonomické, která byla u nás na brigádě ve stejném termínu. Věříme, že případ prošetříte a shledáte-li viníky na vaší škole, škodu uhradíte. Jinak budeme nuceni obrátit se na orgány BB. Na další úspěšnou spolupráci se těší předseda JZD Záře. No prosím, Jakoubku, chtěl jste něco? Prosím, Jakoubek se hlásí, protože jsem udělal hrozně špatně. Víš přece, co řekl Lennon. Nevěř nikomu, komu je nad 30. To je blbost. Hele, já jsem to spočítal. Kdyby každý z nás dal necelý 200, tak... O co ti jde? Víš, jaký bychom mohli mít problémy? Třeba by nás ani nepustili k maturitě. Hele, můj fotr je děsný, samá funkce. Ale má jedno docela dobrý heslo. Zatloukat, zatloukat, zatloukat. A když tě někdy náhodou při něčem chytěj, tak zatlouká.